může dát nacinkat hlavu, vole. On bude na balkoně, vole, nahoře. Bude na balkoně. Diffusing. To je na midu, vole. Cože? To je ho, vole. Ty jsi to zabil? Cože? Vidět, vole, prdele, já jsem nic neviděl vůbec. Taky ne, vole. Ale já jsem ani neviděl, co? Magic. Já ani neviděl, že by třeba vylez. Magic. Já jsem ho slyšel, vole, jak byl. Did you kill him with flash? Co? Tak to jdi do prdele, vole. Tak týpek asi chudák je trochu.